doktorka Eva Urbánková, zkušená a oblíbená lékařka korektivní a anti-agingové medicíny s plnou certifikací pro aplikaci injekčních výplní, botulotoxínu, níťových a dalších technik a certifikátů pro užití radiofrekvenčních a laserových metod estetické medicíně. Věnovala se také pedagogické činnosti na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity v Brně při katedře anatomie, kde se zabývala také publikační činností. V rámci dalšího sebevzdělávání se pravidelně účastní mnoha tuzemských i zahraničních seminářů a kongresů a je členkou profesních komor a společností. Nejistota a obavy ze ztráty přirozeného vzhledu. To jsou častá slova, která slýchám dennodenně od nově příchozích klientek. Je to i důvod, proč návštěvu ordinace estetické dermatologie klienti, nejen ženy, ale také muži, odkládají, protože se bojí bolesti, bojí se toho, že ztratí ten svůj vlastní výraz a že dojde ke změnám, se kterýma nebudou souhlasit. Estetická medicína je poměrně nový a výrazně dynamicky se rozvíjející obor medicíny. Je vlastně předstupněm plastické chirurgie, takže v naší ordinaci řešíme zejména stopy času, který na nás zanechává, řešíme následky gravitace a to, s čím klienti nejčastěji přicházejí, pak s tím souvisí. Jsou to povislé kontury tváře, vrásky, pigmentové skvrny, jsou to chybějící objemy, propady pod očima. Tyto všechny nároky my můžeme velmi lehce splnit s tím, že naše aplikace jsou mini-invazivní, nedochází tady k žádnému řezání a samozřejmě i návrat do společenského života je poměrně velmi krátký a rychlý. Všechny metody, které používáme, jsou bezpečné, používáme střebatelné certifikované materiály, to znamená, že po čase dojde k jejich plnému odbourání a nezatěžují nijak organismus. A to už ať jde o botulotoxin, výplňové materiály nebo třeba materiál pro niťový lifting, takže žádné další následky se nikdy nemůžou nikde objevit. Proto mám tento obor ráda, protože nedochází k žádnému poškození klienta, nedochází k trvalým následkům. Estetická medicína je přestupeň plastické chirurgie, kde samozřejmě efekt už je jiný, je trvalejší. U nás nedochází k dlouhé rekonvalescenci, nemusíte se bát bolesti, a také se nemusíte bát ztrátu vlastního výrazu tváře. A víme, že jsme vyhráli nad gravitací a časem.